Ještě před odjezdem z Maunu si domlouváme ubytování v národním parku Ksajpen. Ksampej je pak jednou ze solných plání Makadikadipen. Ježiš, to rekom jsme dali to, co máme mít na tu bránu, musím si. Já mám brý. Pozor, to je strašné. Jak to vypadalo? Vím, takové dva papírky to byly. A klasicky Beruška hledá papíry o zaplacení vjezdu do parku. Ksampej Národní park je známý také díky těmto přes 1000 let starým baobám. A tak to je vybavené jedno z kempovacích míst pod starou baobou. Bude aspoň. A ty si tam nalíš no? Z toho barelu. Či teď mě nedávalo taková sprška. Tady ti stávání hrozně a tak to se doplňuje voda do umělých napajedel tady v parku. Ale aby k tomu mohlo dojít, je zapotřebí zahnat slony. Tak voda je doplněná a zvířátka se mohou vrátit k napajedlu. Vracíme se do kempu, no nezbývá než rychle povečeřet. Vstáváme brzo ráno a jedeme hledat lví rodinu, která by se tady měla pohybovat. Lví bohužel najdeme a tak se vracíme zpátky do kempu, abychom posnídali. Lednice polámaná. Lednička není polámaná, baterka odešla. Dobře, já tomu říkám, že je lednice polámaná. A to je holčičí názor na technické věci. Hezky to tady je, akorát tady nejsou zvířátkama. A vyjíždíme do národního parku Makadikadipen. Náš dnešní kemp leží za hranicí parku. Tak a tady by měla být řeka Botety, po které se přejíždí přívozem, ale bohužel je vyschlá. A dnešní noc strávíme v kempu Botety River. A příprava dnešního oběda. Odinčíme z čempy kotaky. Jak se ti tady líbilo? Líbilo se mě tady, bylo hezký kemp. Takže byl mimo pár, no.
po západu sluníčka se vracíme zpět do kempu, abychom se druhý den na ráno vrátili zpět na východ sluníčka. Konečně se přesouváme do Národního parku Chobe, kde je naším prvním kempem Kemp Mody. A po cestě se vracíme přes Maun. A jdeme nakoupit nějaké zásoby. A dorazili jsme na naše kempovací místo v Moody Campu. A na ráno jsme si domluvili plavbu po řece v kánoji Mokoro. A Beruška dostává letní nový náhrdelník. Co jsi nám uvařila dobrého? Co? Co jsi nám uvařila dobrého? Výborná kaše. Vypadá velice chutné. Můj čaj a káva. Takže. Aby z ní buzeroval, ještě to mě točil. Ti mimo bojí. Tě buzeroval. Se dívej na zvířátka, mě něco nepropásl. Ale když to nevíš, že si nevíš uvědět hlavu. Beruška se sice nepíže uvědět hlavu, ale za to dělá výbornou večeři. Mně jako máme luxusní snídaní. Romantickou. Ke pořádek v autě máme krásnej, modesky. Prostě skláme nás tady. Valendo. Prostě úplně easy. A teď si dáme to máme, co máš dobrého? Kašička. Mám kašičku, ta čokoládová, ta je dvoje. A po výborné snídani pouštíme body camp.